Krásný den, vážení diváci. Přeju moc, moc krásný den. A dneska ve studiu s mužem, řekl bych, mnoha aktivit, mnoha plánů, realizátora mnoha zajímavých projektů, s Jirkou Saharinem Vondrou. Ahoj. Ahoj Petře, zdravím diváky, cesty k sobě. Děkuji za pozvání a těším se na dnešní rozhovor, co všechno si dneska tady pozdílíme. No, Jirko, to si možná neměl ani říkat, protože ta otázka je tím pádem jasná. Tak co nám chceš dneska říct? No, tak určitě je toho dost, co bych rád dneska pozdílel, ale určitě by bylo dobré prostě připomenout i tu dnešní vlastně situaci, jak bych se od toho, jestli bych mohl krátce jenom vlastně zmínil, že vlastně prožíváme prostě teďkon, že jo, tu volbu toho prezidenta a je to hodně, hodně vlastně zajímavý, jak to dopadlo, ty výsledky, jak prostě dopadnou a to, co prostě probíhá, jsem chtěl vlastně jako sdělit, že prostě je víceméně naplánováno a bude ty výsledky vlastně je už jedno svým způsobem, jak dopadnou, protože to, co je důležité, si vlastně zaměřovat na to, co tvoříme my, co tvoříme, jakou realitu prostě tvoříme. A to bude prostě směrodatný i v těch dalších prostě měsících a následující prostě době, kdy to, co my vlastně tvoříme, to, co prostě na co se zaměřuju, tak bude potom mít vlastně ten přínos pro tu společnost. Jo? Teď vlastně celou dobu se připravují ty semínka, zaseváme ty semínka, kdy prostě s těmi dobrými lidmi a s těmi lidmi, kteří už vlastně prokoukli, co se tady vlastně děje v té realitě, tak budou prostě nadcházející roky budou jako úžasný. Já to vždycky takhle prostě říkám, když to tak třeba v té realitě a teďka v té současné situaci nevypadá, ale prostě já tam cítím, že tohle, to, co jsme se, kam jsme se prostě zrodili, do jaké doby jsme se zrodili, tak je obrovsky prostě nabitá, má velký potenciál a mě právě nepřestává fascinovat ten potenciál, který my můžeme prostě uchopit a který vlastně můžeme rozvinout. Takže Petře, to, jak jsi tady nastínil ty aktivity a to rozvětvení, tak mě prostě fascinuje, že se dá v tom potenciálu lidským, v tom tvoření, že se dá prostě opravdu uchopit, protože, jak já to říkám, jsme prakticky vyhráli, to lidstvo prostě vyhrálo, akorát se do toho musí prostě probudit a musí prostě ta realita mnohdy prostě bolestivá, mnohdy tvrdá, nás prostě musí jako probudit, aby jsme viděli ten potenciál, který prostě v sobě máme. A vlastně v těch projektech a v čemu se vlastně ve skupině zaměřujeme, tak ladíme, vlastně vytváříme nástroje, a sami sebe prostě léčíme a vlastně se ladíme do toho, abychom s tím lidským potenciálem prostě mohli více pracovat. Jirko, dneska, jak jsi o tom začal mluvit, tak člověče, hned mi k tobě chodí otázky, které říkají a říká mi, ještě se ho zeptej tady na tohle, tohle bude zajímavé. A já se vrátím úplně k tomu, jak jsi mluvil o té volbě toho prezidenta, jo? A jak jsi mluvil o tom, že vlastně si tvoříme svoji realitu a že bychom se měli o ty věci takhle jako se tak na ně dívat, jo? Že jsme jako opravdu tvůrci. Tak člověče, otázka, která mi hned jako vystanula je, všímáš si, že mnohdy lidé jako se snaží vymanifestovat nějakou realitu, snaží se o to, ale někdy se může stát, že, a teď to spojuju s tou volbou prezidenta, může to dopadnout jinak. A já jsem měl takový jako pocit, že my mnohdy tu manifestaci do svých životů jako spojujeme v pořadí. Nejdřív mi dej důkaz a pak já budu věřit. A že ono to ale funguje jako naopak. A tím jsem jenom přesmyčkou, jak zmluvil o tom prezidentovi, tak mě to tohle všechno se rozvířilo. Jak se na tady tuhle tu část díváš? Protože ono to je vlastně taky energetická práce. Taky je to vlastně o té realitě, kterou tvoříme. No, tak to je dobrá otázka a velice hluboká otázka. Jo, to má hodně co do činění s tím, vlastně, jak vnímáme vůbec tu realitu, jak vlastně prožíváme. Jo. I ty fakta, jak jsme vlastně propojení sami se sebou, protože
prostě v dnešní době už to bylo vidět jako dlouhou dobu. Vlastně víceméně to, ten systém nás celou dobu programuje někam. Někam nás programuje tými médii, novinami, jo, ve škole, tak dále jsme víceméně někam naprogramováni a to je to, co to, to je to vlastně, to je to základní, to jsou ty základní stavební materiál, ty prostě informace, který, podle kterých se vlastně rozhodujeme a ono je celkem prostě potom složitý vlastně se v tom jako zorientovat, jo, protože když například ten David Icke, že jo, který diváci určitě znáte, tak on celkem dobře popisuje vlastně, co je ta realita a jak tenhle ten systém je dohromady prostě spletený, kdo vlastně tahá za nitky, jo, a vlastně i v té otázce toho prezidenta je to stejný, jo, kdy my pak nedokážeme prostě rozlišit ty diváci, kteří prostě nemají, nebo ty lidi, kteří do hloubky nevidí prostě, kdo tam vlastně dosedá, co, jaká vlastně síla, jaká moc tam je, vlastně proč se to vůbec opakuje, jo, to celý, vůbec otázka té vlády a tak dále, jak je to vlastně členěný, protože prostě já nevím, jak mám jako víc do hloubky v tomhle tom tématu, ale víceméně ty věci jsou naplánované prostě stovky let dopředu a prakticky my nemáme jako ty normální lidi, kteří trošku vidí vlastně a prokoukli celou tu propagandu, tak nemáme prakticky šanci to nějakým způsobem ovlivnit. Takže potom volíme prostě toho, koho volíme, dostanou se tam, že dostal se tam prostě ty dva aktéři, ty hlavní a ty, kteří třeba za něco stáli, jako třeba prostě Bašta, nebo bylo to docela zmedializovaný, tak nedostal ani 5%. Jo. Takže i to ukazuje vlastně, jak my vnímáme, jak jsme prostě naprogramovaný, jak dokážeme vůbec rozlišit, protože v té rozlišovací schopnosti je prakticky úplně všechno, ta rozlišovací schopnost, jo, a to bohužel v té společnosti obrovsky prostě chybí, hlavně potom i v těch větších městech, protože já prostě žiju na vesnici, jo, a jsem dost hodně propojený prostě s tou přírodou, s těmi přírodními živly, jo, prostě zajímá mě, jak prostě žiju ten svůj život a jak se vlastně starám o ten svůj život a vlastně to napojení je prostě úplně jiný a ta rozlišovací schopnost a ta intuice je prostě jinak, že se dá prostě rozlišit, kdo prostě by už mohl něco v té vládě nějakým způsobem změnit, ale chtěl bych být optimistický, ale prostě ještě stále prostě je to skoro nedohlednu, aby nastala nějaká jako větší změna na té vládní úrovni, jo, na té vládní úrovni, takže ať tam bude Babiš nebo prostě generál, tak stále se to bude jako vyvíjet tím kurzem, protože oni dostávají prostě noty, že to víme, že to je prostě nadnárodně řízený Česká republika a víceméně právě my jsme o tu naši suverenitu prostě bohužel jako přišli dlouhodobě historicky a to je i to, co vlastně děláme, jak jsme se bavili před chvilkou o tom potenciálu, tak my ty prostě lidi ladíme nebo prostě prochází se tím, že si uvědomujeme tu energii, že se víc prostě ladíme do toho původu, do té přirozenosti, do toho přirozeného řádu, jo, protože vlastně v tom přirozeném řádu, v té přírodě, v tom kosmu, prostě ty hodnoty, jakoby ty existence jsou a fungují a dá se s nima propojit a to si myslím, že právě ten vodnářský věk, to je vlastně to probuzení toho lidstva, že my jakoby z toho obrovského klamu, z toho obrovského podvodu, tady toho Matrixu současného, který nás ovládá, se najednou probouzíme, dostáváme se do té vyšší vibrace, kde jako najednou vidíme, že to všechno, to staré, co tam je, je prostě založený na podvodu, na lži a rozpadá se to víc a víc a víc, takže je hrozně složitý vlastně pro ty lidi, protože oni ty lidi samotní vlastně jsou jakoby v té nevědomosti, jak se říká, nejsou vlastně naladěný a jsou zmagořený prostě těmi médii, zhypnotizovaný těmi médii a proto volí to, co volí, no. Hned, když nad tím tak jako přemýšlím, jak to popisuješ, protože teď ses dotkl i takového tématu, kde, a to o tobě určitě diváci ví, že pracuješ s lidma a věnuješ se teda tomu otvírání toho potenciálu a spoustě jiným věcem. Řekněme, že někdo opravdu říká, dobře, chtěl bych si posílit svoji intuici, schopnost to vidět bez toho klamu,
schopnost vidět trošku za tu oponu a více se jako otevřít. Je něco, co bys řekl, pojďte, tohle můžete udělat hned a bude to mnohem lepší třeba. No tak určitě je to o tom, kam dáme tu pozornost, to je tady to nekonečné téma, je to o té pozornosti, vlastně co žijeme, co děláme, jo, protože vlastně prostor zpětně ovlivňuje nás, že to se zjistilo, že to není dědičný, že ty geny a to všechno dědičný není vlastně pravda, že když se vlastně do jedné rodiny narodili prostě dvojčata a jedno dvojče žilo, řekněme, chudší život, v trápení a v problémech a další dítě žilo prostě život v naprostém přepichu luxusu. Jo, a potom po 20 letech se setkali, tak se vlastně zjistilo, že ty děti jsou úplně odlišný. Jo, jsou prostě odlišný, že opravdu ten charakter a ta osobnost se vyprofilovala vlastně tím prostředím, jo, do čeho vlastně ty děti dávaly tu pozornost. A to si myslím, že je úžasný. Protože my, když tady se bavíme o tom, že čekáme, že teďka mají přijít ty velké změny, což se vidím, že se dějí úplně jednoznačně, tak v první řadě je potřeba si vytvořit tu pozornost a to prostředí takový, který nás prostě bude měnit. Jo? A vyhledávat lidi a prostě to, co nás jako zajímá. A co je třeba hodně zajímavý, Petře, že vlastně v Čechách, já jsem se tomu docela hodně věnoval, protože jsem vlastně žil dlouho v zahraničí a jezdil jsem vlastně po komunitách, jo, v různých duchovních centrech a tak dále. Zajímalo mě to vlastně ty komunitní modely. Tak v Čechách vlastně největší saturace těch duchovních míst, jo, na tak malou zemičku, co jsme, že nějakých 10 milionů, tak tu máme prostě prakticky stovku různých prostě takovýchto aktivit, kam se vlastně lidi můžou připojit. A to už je jako perfektní vlastně základ v tom prostředí, v tom prostoru, kde se prostě lidé věnují tomu vědomí, rozvíjí to vědomí a kde se prostě přeprogramovávají ten starý program do toho původního prostě programu. Někde se to daří lépe, někde méně, ale rozhodně ty snahy už něco udělat, něco změnit je, takže ty lidi mají možnost se takhle vlastně připojit. Byla tady My tady v Čechách máme taky vlastně všeho chuť, že jo, po revoluci, když prostě praskla ta opona, tak jsem začal prostě proudit různý směry a různý, že jo, buddhismus, prostě indický směry, šamanismus a další prostě tantra a další prostě možnosti, kam prostě člověk může přijít a kde se může zapojit. A v dnešní době to, co cítíme, právě jak jsem nadkousnul to téma těch komunit, to znamená, že ty lidi chtějí cítit vlastně dlouhodobější podporu a to je i to, čemu my se vlastně zabýváme vlastně v těch svobodných buňkách. To, co je vlastně i vidět třeba i za mnou, to pozadí, tak já bych krátce to mohl vysvětlit. Tady vlastně takhle za mnou je takhle vlastně zem, to modrý a okolo jsou vlastně lidi, okolo je 21 lidí, protože ta 21 vlastně symbolizuje jakoby ten projev v tom nejlepším potenciálu. Jo? A je to ještě vlastně jakoby v pěti živlech, protože my jsme vlastně pětiživlový bytosti, kdy ten pátý živel je ten éter, ten spirit, ten duch, ten brahman. Jo? A je prostě krásný, že ta numerologie, živly a posvátná geometrie, kterým se vlastně zabývám dlouhodobě, tak nám to vlastně ukazuje nám tu cestu, kterou my můžeme, po který vlastně můžeme jít a nemusíme být tolik prostě zmatení a vlastně nemusíme to mít prostě nějak komplikovaný v tom životě, protože ta příroda, vlastně ta přirozenost se ukazuje velice jednoduše, velice prostě jako máme to na dosah, nemusíme tady jít někam do nějakých složitých prostě filozofií a náboženství a nemusíme si to jako komplikovat, že jako v rámci potom té decentralizace, která vlastně znamená zjednodušování, navracení se k těm kořenům, tak stačí prostě velice, velice málo. A tady, jak vidíte ten krystal takhle s tou dvanáctkou, tak vlastně nám ukazuje vlastně to těleso se jmenuje 12 stěn, co jste třeba ještě nikdy neviděli. A ten vlastně to je jedno platonský těleso, jedno z platonských těles. A to právě ukazuje vlastně v té existenci ten komplexní přístup toho tvoření. Jo? A na té 12 je založený, že 12 hodin, 12 měsíců, 12 prostě znamení, jo? Prostě rada 12, 12 vlastně rytířů a
pokračuje to prostě dál. No a co vlastně tvoříme my i v těch svobodných buňkách a vlastně v té svobodné platformě, je to, že vlastně dáváme jakoby z té 12, tam jsou vlastně aspekty a ty aspekty jsou prostě naladěné na ty vodnářské principy, aby to bylo naprosto prostě v té svobodné vůli, aby to bylo už vlastně v tom kolektivním vědomí, v té kolektivní síle. A je to o tom, že prostě ty lidi potom, když vlastně přistupují a učí se to, tak oni si sami vlastně rozhodují, jestli to pro ně má nějaký smysl, nebo to prostě pro nějaký, nebo jestli to je prostě o ničem. Jo. Ale většinou prostě máme ty reference, že opravdu je to i pro mě, pro všechny, kteří jsou jako toho zúčastnění, je to prostě nádherný, protože ty věci se dějou v těch synchronicitách, jo? Že to není nic nějak extrémně prostě připraveného, jo? Není to nic jakoby vyumělkovaného, ale je to opravdu v tom plynutí toho tvoření, protože vlastně celý ten, ta existence je v neustálém pohybu, jo? To není prostě statický, je to ten dynamický pohyb. A to krásně právě i ta posvátná geometrie, ať už vidíme torzní pole, nebo když vidíme, že o naši mlečnou dráhu, ty dvě vlastně párový binární vlastně spirály Fibonacciho prostě posloupnosti ve zlatém řezu, jo, tak vidíme, že to neustále se vlastně točí, neustále se to někam prostě profiluje. A v tom je to nádherný, že vlastně nikdo nikdy nemůže jakoby to pojmout a říct, jako co je ten duch, co je to stvoření, protože prostě pokaždý, když uděláme nějakou poučku o tom, tak nám to jako uteče v té dynamice dál, že vlastně je dobrý nestrácet čas tím to zjišťovat, co to je, ale právě se to umět užít, umět to vlastně pochopit a propojit se do té jednoty, a to právě znázorňují kolem té země, to znázorňují ty lidé, kteří se vlastně radují a ty právě jakoby tím, že si užívají ten život a vlastně pochopili ten dar toho života. A to je i to, co právě na těch místech, v těch svobodných buňkách a dalších těch centrech osobního rozvoje a taky samozřejmě i na vašem kanále alternativním. Tak to jsou vlastně ty střípky, kde ty lidi vlastně víc pochopějí, kam se mají směřovat tu energii a co vlastně tvořit. No a potom to tvoření je prostě úžasný, potom ty energie jsou prostě nádherný a v těch energiích už nemůže jako vzniknout něco jako nějaká válka, jo, nebo nějaká lež, nebo nějaký takovýhle další hlouposti. A vlastně ten obrázek v té svý hloubce, no, tam ten symbolismus, no, tam toho je víc, mě to právě takhle baví to tam dávat, že když se vlastně podaří právě dostatečnému kritickému množství lidí se dostat do té frekvence právě toho přirozeného řádu v té nekoneční lásce, jakoby v tom, tak v tu chvíli okamžitě právě ta protistrana, která se snaží o tu destrukci a o tu totální kontrolu, tak nebude mít šanci. Jo, nebude mít prostě šanci, protože pro ní už tam nebude jakoby ten prostor v té energii a vůbec to projekt lidstvo je o tom, aby dostatečně velký počet lidí se tady to prostě uvědomil, aby se dostatečně naladil, vyléčil, aby se právě naladil na tady tu frekvenci. A proto tyhle ty duchovní místa, tyhle svobodné buňky, ať už u nás nebo kdekoliv jinde, ty vlastně plní tuto funkci, aby jsme vyplnili ten egregor, aby jsme vlastně vyplnili ten egregor prostě, kde si z něho stáhneme dolů právě úplně jinou realitu, než ta, která teďka tady prostě probíhá v té společnosti. Takže to je jenom takhle v krátkosti na tvoji otázku. Jirko, hned se dívám na tom pozadí, za tebou máš vlastně čísla 21 a 12. Jejich vlastně principiální součet je 3. Tak to by byla asi otázka jedna, jestli tam čtu správně nějaké poselství. A druhá věc je, svobodné buňky, to je jako velmi zajímavé, protože jak jsi o tom teďka hezky povídal, tak jsem si říkal, jasně, je to nějaká buňka, kde se svobodně setkají a tvoří lidé. A aby to tak bylo, tak oni potřebují dojít k tomu, aby jejich osobní svobodné buňky, jejich těla, vlastně celá energie byla taky svobodná. Tak jenom dodávám, takovou jsem měl normálně takový jako pocit, když si o tom mluvil, tak takhle mi to jako přicházelo.
Určitě, to je super postřeh, Petře. Ano, protože to se děje, že jo, to se děje prostě vždycky na osobní úrovni, jako samozřejmě osobní úroveň, co týče jako sebeidentity, že jo, propojení se, vlastně všechno víceméně jenom funguje přes osobní úroveň, protože tam venku jako by v ozovkách neexistuje, ale žijeme tak, že tam venku existuje, takže vždycky tam venku je jakýsi odraz toho našeho vnitřního prožívání, tak jak chápeme, že o to božství, tu prostě naši sebeidentitu, můžeme to nazvat, jak chceme, je to jakoby rámcově, je to furt to samý. A to je to, že lidi jsme vlastně chycení právě v tom bludu, jsme chycení jakoby tam venku v tom přeludu a jsme chycení fakt ve sto a jedněch nesmyslech, kdy jsme obrovsky vlastně prostě, jako jak se říká právě, že ta naše duše je prostě ukradená, jsme právě ukradení v tom, co se děje venku. Jo? A to nezná prostě konce, protože ta protistrana, ten cíl té protistrany je vlastně na stále, neustále dostávat se prostě ven, jo? Tam do toho, že už i ty Indové to nazvali, že to je mája, že to je to prostě iluze. Jo? A vlastně ten systém nás neustále, hlavně potom ta televize, že jo? To je prostě, to je, o tom taky můžeme plně se bavit hodinu, o té televizi, vůbec tu televizi vymyslel a za jakým účelem a co bylo první vůbec, co se v televizi promítalo. Jo, nebylo to nic potěšujícího a právě ty ovládající entity a ten ovládající, řekněme, ty rodové linie, ty od začátku věděli, s jakým cílem se tohleto všechno tvoří, aby nás prostě vytáhli do toho falešného Matrixu, do toho živého Matrixu a to vlastně nám udělali takový hokej, že jsme vlastně totálně odpojení od toho od té naší identity, od toho našeho pravýho já a jsme někde prostě ztracený tam venku a vlastně řešíme prostě něco, co není vlastně ani naše, jo? Co není, co jsou prostě ty konstrukty toho ega, jo? Protože to ego vlastně, to celý vlastně založený na tom falešném egu. Falešná realita, falešný ego, je to prostě krásně se to propojuje, je to v tom a opět, jo? Celý ty obory, všechno, co vlastně ta vláda tvoří, co vlastně vytváří, tak se snaží jenom vlastně velice mechanicky. Je to vlastně mechanický, velice surový, je to velice vlastně neobsažný a prázdný, řekněme, systém, který jenom funguje tím, že vlastně jakoby má tu dominanci, má ty páky nad tím prostorem, ale s tím vnitřním a o tom to taky je. Je to o tom vlastně říct si to kolektivní ne, protože my jako svobodní bytosti, když to vlastně odmítneme, my prostě to odmítneme, já nevím, jak ostatně, já jsem jako, byl jsem teda částečně donucen, ale já jsem během covidu měl tu roušku prostě velice omezeně prakticky vůbec, protože jsme věděli dopředu, co se děje. A ono je dobrý vidět, co i ty vlády, ty programy jako dopředu, protože oni fakt jedou podle plánu, který je 100 let třeba dlouhý, ne-li tisíce let, protože ono se to různě ještě obměňovalo, je to hodně zajímavý a vlastně jakmile vy vidíte, co tady v té realitě nám vlastně připravují, že to všechno je prostě furt ta stará lež, akorát to staré, známé, nechutné, špatně vonící je zabalené zase do nějakého nového, krásného balícího papíru, ale vlastně ve finále je to furt to staré, známé, tak jo, už se to vlastně odmítne a už se jede paralelně jinde a to je hodně důležitý, protože my si najednou i tam venku můžeme uvědomit, že tam existuje taky ten jiný prostor. A ten jiný prostor, čemu se hodně věnujeme, se jmenuje decentralizace, protože v tom decentralizovaném prostoru znamená, že my vlastně nepotřebujeme jako i tu vládu, nepotřebujeme tu banku a ten státní aparát. Je to možná trošku troufalý, ale opravdu za tu dobu, co se tomu věnuji a co tvoříme, prostě tak vlastně v tom decentralizovaném prostoru je to vlastně nový prostor, řekněme nějaká prostě úroveň nula, kde vlastně na začátku prostě na zelený louce stavíme vlastně od začátku na tom přirozeném řádu tu strukturu vlastně se vším vlastně, co už ale funguje, co je vlastně fungující oproti tomu propojení, oproti tomu, proč jsme se vlastně přišli, protože ten cíl je pro každého jasný. Přišli jsme se sem prostě ten život užívat. My jako suverénní bytosti, kteří všechno máme, když jdeme prostě dovnitř, tak vidíme, že všechno prostě máme. Takže i ta právě ta síla tady toho, když se to ty lidi uvědomí takhle právě v tom, a my to prostě, protože neexistuje čas a prostor, že jo, to je prostě nesmysl. Existuje tady jako věčnost, nekonečná věčnost, věčné teď, akorát se nám různě ty reality a ty sny a ty dimenze se nám vlastně podle úrovně vědomí jenom otvírají nebo zavírají.
tak tam v tom prostě máme právě jako, do toho jsme vlastně ukotvený, jo, jsme ukotvený přes tu obrovskou rodinu, komunitu, přes ty naše předky, jsme ukotvený do toho věčného teď, jo, a tam je ten největší potenciál, jo, to je právě o čem jsem se bavil, že vlastně tam je právě schovaný to semínko toho obrovského potenciálu pro to lidstvo a to v nadcházejících prostě, jak jsem to zmínil, prostě době, ten potenciál bude víc ukazován a proto i ten vnější systém prostě zažívá tu obrovskou implozi, ten se prostě hroutí, jo, ten se hroutí velice rychle a pouze dokud to budou držet my lidi, protože držíme my lidi, protože oni nemůžou jakoby fungovat bez našeho svolení, proto my jsme vlastně jsme zhypnotizovaní a spoustu věcí se jim daří tady manifestovat, protože my jim to vlastně zhypnotizovaně nevědomě potvrzujeme, ale to se prostě bohužel tady v té iluzorní realitě taky jako potvrzuje, že i ty právě nevědomí lidi drží jakoby tu evoluci, bohužel ještě takhle, ale tohle se prostě bude víc a víc měnit a víc se prostě budeme ladit do toho přirozeného řádu. Když na čem jsem přemýšlel, jak to popisuješ, na jednu stranu asi jsou lidé, kteří vnímají, řekněme, energii stvoření, takže všechno to, co žijeme, je podle nějakého stvořitelova řádu. Řekněme, je to něco, co máme takhle jako prožít. A ty popisuješ jinou cestu, ty popisuješ cestu aktivní snahy o sebeprobuzení a sebepoznání. A jenom bych to chtěl takhle otevřít, jestli mě můžeš doplnit, jestli v tom vnímáš nějaký rozdíl. A jaká je ta tvoje vlastně osobní filozofie v tom? Určitě to jsou prostě zajímavé věci, protože tady my si fakt můžeme dělat, když to řeknu, cokoliv. Je to hodně otevřený, protože každý samozřejmě si nese se sebou nějaký to, co si chce tady vlastně odprožít, čemu si chce prostě věnovat, jo. Protože opravdu ty úhly toho pohledu na tu realitu a vůbec cokoliv jiného jsou taky nezměrný, co člověk to prostě jiný úhel na tu realitu, jo, a jak si ji chce vlastně uchopit, ale některé ty věci jsou pro všechny prostě stejný, jo. Některé ty věci, jako že prostě máme 5 prstů, máme 2 oči, jo, máme prostě nějaký ty energetický centra, kterým se říká prostě čakry, jo. A jakoby v tom základě to máme stejný, ale potom, co tam, jako jakým způsobem my si to vezmeme, jakým způsobem to uchopíme, to už je opravdu prostě na nás. A já se snažím nemít žádnou filozofii, prostě vůbec žádnou filozofii, protože ty filozofie všechny jsou opět nějaký konstrukty. Jo? Je to opět konstrukt prostě mysli. Je to furt nějak nad něčím se prostě zamýšlet, nad nějakýma modelama, nějakýma věcma. Tady vlastně my v této chvíli už všechno máme. Jo? To je to, co jsem se nad tím vlastně zamýšlel i nad tím trošku i tím tématem, co mi tam vlastně proběhlo, jo? Že vlastně už nastal ten čas, že my můžeme opravdu převzít jako ten osud do vlastních rukou. Jo, my jsme opravdu jako připraveni v tom prostoru a tady už je toho tolik, že teďka už se vlastně jenom hledají ty cesty, jak to dobře všechno propojit, jak to vlastně všechno poskládat a aby to prostě bylo funkční. A když se pak bavíme o té energii, protože, jak to říká i Tesla, že ten projev, řekněme, je energie, vibrace a frekvence a pak se to dál, že jo, prostě jde to dál do toho zvuku světla, a tak dále, elektromagnetismus, gravitace a tak dále, tyhle ty fyzikální jevy, tak víceméně opět nad tím vším vlastně stojí vědomí. Takže když bych ti měl, Petře, jednoznačně odpovědět, tak ten, jakoby ten produkt, nebo to, já to nemám to slovo rád, ale to zaměření, jakoby ten cíl je vlastně to probuzení vědomí. A to probuzení vědomí napříč celým tím stvořením, tím vším, ať už to je filozofie, ať už to je prostě fyzika, ať je to prostě jakýkoliv struktury tady, tak to je vlastně to vědomí, co je nad tím vším. Já děkuju, protože já vlastně jsem mířil velmi podobným směrem, jak ty jsi vlastně jako odpověděl, protože mně přijde úplně fascinující a obrovským způsobem uvolňující pocit, když zjistíme, že vlastně nemusíme nic, tím pádem můžeme cokoliv, a
po tomhle pocitu může přijít ta otázka, jestli chceme. A když vlastně zjistíme, jestli chceme, tak můžeme začít konat, že je to jako velmi jako příjemné. A mám pocit, že v tu chvíli se dostáváme opravdu, tak jak jsi to teďka na konci vlastně napopisoval, začneme vnímat tu úroveň toho vědomí a zjistíme, že tím božstvím jsme vlastně my. To je obrovská a to je přesně to ono, protože když my teďka, jak se prostě jak to tvoříme, jak to děláme, jak vlastně necháme každému, aby se vlastně projevil, protože i spousta lidí vlastně není jakoby přizvána, protože ten starý systém vlastně nás nepotřebuje, aby jsme na tom participovali, že spíš naopak. Ten starý systém chce jenom, aby jsme nějakým způsobem byli nějaký tady, že daňový číslo a aby jsme prostě někde hákovali a konec v tom kresním závodu, jo. A vlastně tam je totální prostě zavření, totální vlastně jakoby odpojení se od toho života jako takového, co nám vlastně přináší, jo. A tady v tom, když vlastně vidíme, když ti lidi vlastně ladíme, jo, prostě v tom ten kruh, že ten kruh je prostě koule, to je prostě, řekněme, v té geometrii ta jednota, jo, tam vlastně to směřujeme do toho kruhu, do té koule, do té sféry. A v té sféře tam není nikdy jakoby začátek a konec, že jo? Tam každý bod je vlastně rovnocenný, tam každý ten bod má ten svůj stejný hlas. A to je úžasný, protože když se podívám na ten centralizovaný systém, tam je to naopak. Tam je vlastně jenom ten jeden bod, tento oko toho té bestie a vlastně všichni okolo jsou jakoby napojený prostě rozpojeně, jsou napojený vlastně a musí to jít všechno jakoby přes to centrální oko. Když to prostě v té sféře tam každý vlastně zaujímá jakoby začátek i konec. A to je vlastně super, že takhle, jak se setkáváme, tak to automaticky v té praktické části se takhle do toho vlastně ladíme, že prostě jsme v tom kruhu a že najednou to fakt funguje tak jeden organismus, to je prostě nepředstavitelný, Petře, jo. To jsou prostě věci, které vlastně najednou ty lidi jakoby zažívají a pak je krásný, že když tam někdo třeba přijde novej, tak ještě není vlastně takhle vůbec naladěný, protože jak se o tom bavili, co by ty lidi měli jako udělat pro to, aby to víc pochopili, měli to rozlišovací schopnost a víc naladili na sebe, tak tam automaticky ta energie prostě teče. A ta energie prostě teče, protože my jsme samozřejmě cítící bytosti, že my cítíme, máme emoce a to nás prostě dělá lidmi. Jo? A v tom potenciálu, v tom, v té energii, ta energie se prostě kolektivně násobí, takže tam vlastně vzniká to kolektivní vědomí, kolektivní síla a v té kolektivní síle my jsme fakt schopni potom tvořit neskutečné věci, hlavně ty lidi, když se vlastně projeví, když vlastně do toho přidávají, tak se tvoří ten egregor, to je vlastně jakoby, to je ta kvantová architektura, kde se prostě architektonicky vlastně vytváří a vlastně to v té nejčistější podobě. A proto ty lidi, když vlastně se jakoby takhle otevřou a vlastně se do toho jakoby protisknou, tak jsou s tím vlastně propojení, protože my jsme vlastně propojení se vším vždycky. Jo, tady není jako minulost a budoucnost, je tady ta přítomnost, jak jsem říkal, věčná. Tak v tu chvíli vlastně ten potenciál prostě roste a je to nádherný, protože to otvírá a léčí. Léčí to traumata, léčí to šoky, jo, léčí to náš charakter, naše strategie. Jo, vlastně čistíme si, máme víc vlastně přístup do toho i podvědomí a prostě vytaháváme ty naše prostě přesvědčení a ty hlouposti, které prostě byly do nás zasazeny, co jsme si my sami hlavně samozřejmě pod nátlakem a protože jsme to nějak neuměli, že od toho dětství, tak jsme si to tam všechno prostě zanesli, to psyché, to nitro a v tomto vlastně my najednou máme jakoby tu větší přístup té energie a toho vědomí, abychom to mohli prostě uvolnit, abychom tu karmu mohli uvolnit, abychom to prostě mohli přepsat a konstruktivně právě se napojit v té decentralizaci do toho prostoru, kde najednou to prostě funguje. Já bych ještě teda tady v krátkosti řekl k tomu obrázku, co je vlastně v pozadí, kde vlastně vidíte takhle za tou dvanáctkou právě. To je takový ten design, který v dnešní době je celkem takový i vidět, nebo se to i pohybuje a to jsou vlastně právě ty tečky, bílé tečky, které vlastně formují v té propojenosti nějakou jakousi síť, nějakou tu světelnou síť, právě to je ta síť těch probuzených buněk, protože my jsme vlastně v těch probuzených buňkách, začíná to
od nás, od právě jako člověka, ale právě když potom najednou se setká víc těch svobodných buněk, tak tvoří například už nějakou menší komunitu, nebo nějaký tým, nebo nějakou firmu, spolek, družstvo, jo, a vlastně a další vlastně prostory a možnosti. A to je to, že vlastně my se potom vlastně v té svobodné vůli právě propojíme do nějakého, do nějaké ty sítě, která potom vlastně vyplní i tu celou zem, nebo nějaký ten úsek, kde prostě jsme. A v tom jsme právě vlastně probuzený. Jsme vlastně jako probuzený v tom, že můžeme tvořit prostě ten náš plný potenciál. Jo? Ale s tím, že prostě opravdu, když ten člověk se probudí do sebe, nahledí se do té své síly, probudí se do té prostě do té lásky, probudí se do té tvořivosti, tak vlastně může tvořit vlastně cokoliv a to už je potom jedno, vlastně co tvoří, ale ví, že tvoří z nějakého toho stavu, který právě je potřeba v tom životě prožívat. Takže to je i to vysvětlení, kdy jo, já to dneska tady nepůjdu úplně víc do té hloubky, jo, to potom máme prostě ve škole, na kurzech a na těch setkáních, jo, kdy to vlastně tvoříme, ale opravdu je to hodně, hodně, hodně jako zajímavý, že vlastně potřebujeme každýho z nás v té aktivitě, aby jsme se prostě propojili a aby ty lidi nemlčeli, ale aby aktivně byli součástí. Člověče, mně přichází tolik otázek, které bych se tě rád zeptal, protože teď jsi mluvil vlastně o tom, teď jak jsi to jako popisoval, tak vlastně jsi mě vlastně inspiroval k takovému zamyšlení, že ať je to, jak chce v našem okolí, mě přišlo, ať se vlastně děje cokoliv, tak ty emoce, o kterých jsi hovořil, to je náš jako stálý maják, taková navigace, naše vlastní vnitřní. Protože vlastně, ať se děje, co se děje, tak já vždycky se můžu zeptat, jak já se cítím. A vlastně postupně neustále zpřesňuju tu svoji vlastní vnitřní navigaci k tomu, abych věděl, jak to mám já. A tak, jak jste o tom jako vlastně mluvil, jak mi to neustále chodilo, že a jak jsi popisoval tu síť, tak to je možná opravdu o tom, že od vlastních pocitů ke svobodným buňkám a potom ke svobodným buňkám jako kolektivům nějakých lidí na nějakém místě a tímhle způsobem jako propojit po celé planetě, že to je vlastně úžasně jednoduché, a stačí to začít dělat. Přesně tak, je to právě fakt jednoduchý a jo, já bych mohl o tom mluvit ještě víc do hloubky, protože to se týká i té technologie, protože ta technologie, jak se na ní čeká, ona je vlastně úžasně jednoduchá a já bych tady mohl tady i zmínit jednu technologii, kterou já si myslím, že byla dána vlastně lidstvu už před více jak 10 lety, jo. A opět o tom není dostatek, řekněme, povědomí, protože ten systém se brání vůbec to jako nějakým způsobem říct, že to vůbec je, nebo když to je, tak to jenom je takový hodně prostě zprofanovaný a nevrhá to dobrý světlo, tak si znáš, Petře, je to vlastně technologie blockchain, jo. A to je prostě technologie, kde třeba například diváci znají Bitcoin, ale opravdu to není o Bitcoinu, ale je to o té technologii, protože vlastně ten blockchain vzniknul proto, aby zamezil nějakému podvodu, nějaký komplikaci prostě ve finančním světě. Jo. Aby vlastně to bylo nějakým způsobem ochráněno před tou vládou, že jo, před tím prostě neustálým prostředníkem, který do všeho strká prostě prsty a všechno chce kontrolovat, tak vlastně, aby se ten prostředník nějakým způsobem obešel. Jo. Takže já si věřím, že ty blockchain znáš nějakým způsobem a asi víš, že tady vzniklo vlastně spoustu těch projektů na blockchainu. Jo. Tak teď samozřejmě ten blockchain je tady nějakou dobu a už je tam nějaký rozvoj, jo, v tom blockchainu dál. A ten blockchain právě opět nám symbolizuje tu síť, kde vlastně je tam ukázaná ta božská matrice, já říkám tomu teďka i ta vodnářská matrice, kde vlastně každý je s každým prostě rovný a je to ten peer-to-peer, ten bod, který je propojený s bodem napřímo. Jo, a není potřeba žádného centrálního kontrolora, nějakého validátora centrálního, který většinou třeba to propojení, když zjistí, že prostě se mu nehodí do krámu, tak ho přeruší. Jo. Takže vlastně tady v tom je to taky to nekompromisní,
řekněme, že samozřejmě ta technologie, jak já říkám, ty technologie jsou vlastně neutrální. Jo. A to vždycky přirovnávám tomu autu, že to auto vás buď to může zavíst někam prostě k moři dole na jih, do Španělska, do Chorvatska, anebo to prostě přiženete a vyboráte se v autě. Jo, takže je to vlastně technologie, která může uškodit, anebo může obrovsky pomoct. A to je opět, jak se o tom dneska bavíme v dnešním pořadu, tak je to o tom umět mi tu rozlišovací schopnost a mít dostatek, řekněme, informací a vědět vlastně, jak s tím nacházet, protože potom, jakmile jednou takhle to aktivujeme to v sobě tu energii a to probuzení, tak vlastně potom už i ty další následné věci, jak žijeme v těch životech, tak vlastně z tohoto vlastně vyvírá ta kvalita toho našeho prožívání, toho našeho života. Takže i ten prostě blockchain je velice zajímavý. Já jsem vlastně velmi rád, že o tom mluvíš, protože já mám rád technologie obecně a asi i z toho důvodu, že já v nich sleduju ty tvůrce, ty myšlenky, které se zatím jako skrývají. A ty jsi vlastně na tu otázku částečně už odpověděl, nebo možná úplně, protože ta moje otázka byla, víš, pohybujeme se ve světě, kde je obrovské množství technologií a jsou lidé, kteří se vůči ním v určitý moment vymezují, že ze všeho vystupují, všechno je špatně. A třeba můj pohled na to je, ve chvíli, kdy já vlastně vnímám tu svoji vnitřní sílu a schopnost toho rozlišování, jak popisuješ, tak přece já rozhoduju, ty jsi to řekl moc krásně, že technologie je neutrální. A já ji vlastně jako ten tvůrce asi mohu velmi dobře využít tím způsobem, kterým směrem já ve svém životě chci tvořit. Je to něco, s čím se ztotožňuješ, nebo ještě to vnímáš třeba jinak? No tak já se určitě cítím, že jsem tvůrce, že jsem tvůrce, že mi tady bylo dáno toto tělo a na maximum prostě to využít, ale prostě to sdílení dneska taky, dneska to je prostě formou, ten rozhovor je formou sdílení, že já tady mám tendence nikomu nic nakazovat, přikazovat, rozkazovat, kontrolovat, ale je to o tom, že vlastně je to ta krásná ta hra toho sdílení vlastně v tom, jo, a to je i v těch technologiích, že ty technologie by neměly být primárně určený, že si rychle prostě zachráníme zadek nebo jo, před hladem, před zimou a tak dále, ale mělo by to být právě, že když se rozkvétá jakoby ta květina, jo, když prostě jako najednou na ten pil dává, protože dává vlastně z toho, že je prostě dospělá, že vlastně má radost obohatit ten prostor tou vůní, že jo, pro včelky, jo, takže to je v tom, že my, jako když si uvědomíme, že jsme vlastně že jsme všechno, já jsem ty a ty jsi já, my nejsme prostě oddělený, jo, řekněme, že ten bod vlastně v té věčnosti a v tom propojení, my jsme vlastně všechno, jo, a to se samozřejmě, jak naše v uvozovkách malý vědomí tady může pojmout to nadvědomí, že jo, a tady prostě existuje něco jako i nadvědomí, stejně jako existuje něco jako i podvědomí, akorát na západě prostě si víc věnovali podvědomí, že jo, prostě Jung, že jo, a Adler a ostatní, Steiner, ale prostě nadvědomí se taky věnovali, že jo, prostě a to nadvědomí je hodně, hodně víc jako zajímavý a v tom nadvědomí právě se takhle kolektivně propojujeme i prostě na to galaktické vědomí, jo, a v tu chvíli vlastně to jsou veliký věci, to je něco, co právě přichází, jo, kdy vlastně přichází jakoby ty vibrace té pravdy, jak říká David Icke, the truth, jako vibrations, jo, a my se dostáváme prostě do situace, kdy tyhle ty technologie, jak už jsem říkal teďka blockchain, jo, tak i další energetický, anebo i zdravotní, jo, a vůbec obnova, já bych se o tom mohl bavit celý další pořad jenom o těch technologiích, protože to jsou neskutečné věci, které nám jako je dáno, že my potom si můžeme opravdu říct, že my jsme opravdu, jsme sem přišli, že jsme ty stvořitelé prostě, jo, kteří sem přišli tvořit. U těch technologií my se ještě někdy musíme potkat, protože už vím přesně, s kým bychom se na to téma mohli opravdu hodiny a hodiny bavit. A víš, co je zajímavé, jak mluvíš o spojení technologie a vědomí. Úplně mně teďka přišla takový jako pocit, že vlastně často se tady objevují zprávy o tom, jak asi vypadají nebo jak vypadají ty všemožné civilizace, prostě, které za náma tady přicházejí a jak úžasné technologie používají. A v tu chvíli, jak jsi o tom mluvil, tak mi přišlo, no jo, když oni z určitého stupně svého vědomí tvoří ty technologie,
A že to je vlastně jako velmi hezké spojení, protože my bychom rádi měli všechny ty skvělé rozvinuté technologie a potřebujeme se na to podívat právě z té druhé strany. Ano, ano, ano. A je to všechno to se propojení s tím vědomím. Jo? Je to, protože většinou ty technologie se prostě zneužívají. Jo? Je to opět jako zapojení do toho starého systému, takže proto ono i jako je to, jak když dostanou prostě děti do ruky ty sirky, jo, a oni se vlastně s tím popálí, ale popálí se s tím, že s tím vlastně neumí zacházet prostě z hlediska toho vlastně prostředí i, jo, kde tady jsme se i bavili ještě před natáčením z hlediska té bezpečnosti a tohleto, jo, protože vidíš, že prostě spousta tady těch lidí, kteří něco přinesli, tak třeba zmizeli, jo, prostě tam byl Men in Black, že jo, otevřel dveře, prostě tam byla kvér nebo kufřík, jo, a vyber si prostě to anebo to, jo, a to si myslím, že i teď vlastně padá, víc to prostě padá, a takže to je jedna ta stránka té věci, jak vlastně dobře tuhle tu věc vlastně uvolnit, protože je potřeba, aby se to uvolnilo dobře právě mezi ty vědomí lidi, kteří jsou ale i hodně pragmatický, kteří nejsou prostě ulítlí, ale kteří jsou vlastně pragmatický a vidějí prostě jakoby trošku projektově, jakým způsobem se to dá prostě jakoby prostě jako připravit pro to ty vhodné podmínky. Tady není problém toho, že by ty technologie nebyly. Tady opravdu je problém toho, že vlastně nejsou připraveny ty vhodné podmínky, aby se to mohlo správně a efektivně a jakoby s tou čistotou toho srdce uvolnit, protože tam je spoustu zájmů, které do toho prostě přicházejí a ty zájmy jsou teda i finanční, hlavně opět jakoby i v té kontrole, jo, protože prostě, že jo, nějaký to prepetu mobile tady jakoby otvírat a dávat není prostě, musí to být velice dobře promyšlený tah. Určitě. No. Často opěvovaná nebo mnohdy zmiňovaná studená fúze a další, tak, řekněme, tak. Technologické fenomény, které bychom rádi za svých životů většinou zažili, tak věřím, že v nějaké podobě určitě existují. Existují teďka třeba i máme k dispozici, protože my se zabýváme vlastně v 12 aspektech i soběstačností a právě ta soběstačnost je napojená na nejenom ta naše soběstačnost, že jo, jako naší osobnosti, ale i právě ta prostorová soběstačnost a soběstačnost prostě ekologická, protože se zabýváme ekologií dost, vlastně to je toto zasazený, aby to vlastně protože v to komplexně vlastně ani jinak nejde. Jo? Jak jsem ukazoval, ten symbol, ten vlastně vyjadřuje celý ten projev té existence. A každý ten aspekt vlastně jakoby léčí a jakoby decentralizuje a uzdravuje ten současný matrix, takže i proto i ta soběstačnost je úžasná, že vlastně se tvoří i tvar, například kupolovitý tvar, jako jsou prostě domy, jakoby kupole. A vlastně do ní se právě dává biofilie a dává se do ní orgon, vlastně v podobě prostě rostlin a vlastně vevnitř teďka tvoříme úžasnou věc, máme propojení, jakoby takové, děláme takový ekosystém vnitřní, kde máme bioplinku a ta bioplinka prostě je malá a ona nejenom, že se dá na ní vařit, jo, ale vlastně dělá i hnojivo pro to, aby jsme celoročně právě tvoříme teď takový skleník, který je ponořený do země a celoročně se s ním, tam se dá vlastně na vertikální farmě po vlastně hydroponii se dá vlastně tvořit, rostou tam prostě rostliny, jo. A tam je úžasný, že vlastně to je do země, tam je nezámrzná hloubka, tak to vlastně cirkuluje, je to takový hodně zajímavý koloběh, soběstačný, kdy vlastně nejenom, že nám to dává teplo, aby jsme si mohli ořát jídlo, ale dává nám to i hnojivo a zároveň z toho rostou jakoby další rostliny, takže nám to dává i jídlo. Jo. A to je třeba například velice zajímavý soběstačný okruh, do kterého se potom připojí další vlastně technologie, jako například solární prostě energie, jo, protože my teď máme takový speciální, jsme se nechali dělat v Číně, solární vlastně panel, který je průhledný, ale zároveň, aby v tom skleníku mohly růst ty rostlinky,
ale zároveň to dělá prostě pár wattů, aby to právě pohánělo vevnitř autonomně prostě ty motorky, které jdou vlastně ze země do skleníku, ze skleníku zpátky do biomu. My tomu teda tomu říkám vlastně, teda říkáme tomu biom. Jo, a vlastně to je neskutečná věc, protože tam je vlastně vidíme jakoby ten ráj, to vlastně takový ten, řekněme, že nejsme u moře prostě někde, jo, ale jsme tady prostě v Praze a máme, necháváme na sebe působit vlastně celou plejádu posvátnou geometrii v tom od začátku do konce. V tom bych mohl říct třeba někdy něco příště, ale to říkám vlastně okrajově, protože vlastně se to všechno podporuje plně nádherně. Je to krásný vidět, že do té hmoty, do toho prostředí můžeme vlastně jako vysmahnout, vytvořit takovou tu ikonu, jo, ve které, když to vlastně vidíte, jo, tak vlastně vidíte, že se navracejí ty původní principy toho, jak to má být, jo, ty principy toho, že tady vlastně ta hojnost je vlastně pro všechny, že to je, že vlastně tady nemusí být žádný finanční systém, jo, že to je vlastně všechno podvod, že to je všechno jenom pouze energoinformační výměna. A to je vlastně propojení právě s tím blockchainy, protože vlastně blockchain my využíváme hlavně na výměnu informační a výměnu energetickou. Protože čím víc vlastně my dáme to kolektivní vědomí do toho, jo, tím, že nás vlastně ten systém nemaže, jo, protože ten systém prostě samozřejmě ty naše názory maže, že jo, ale tady vlastně ten blockchain nás dokáže ochránit, takže vlastně on je nesestřelitelný, jo, a zároveň bezpečný a transparentní. A to je vlastně úžasný, pokud my vlastně propojíme pár těch aspektů, tak v tu chvíli je to, jak já jsem říkal na začátku v úvodu, našeho povídání, že vlastně my jsme vyhráli. To listo prostě vyhrálo. Ale to listo si musí uvědomit, že vyhrálo a začít se podle toho chovat. Člověče, já normálně mám pocit, že teď jsi řekl jako opravdu hodně zásadní věc a děkuju, protože říkal jsi, listo vyhrálo, potřebujeme si jen uvědomit, že jsme vyhráli. No. To je prostě krása. Víš, pojďme postoupit dál, protože na začátku rozhovoru si říkal, že vnímáš a cítíš, že toho se teďka moc děje, hodně se toho děje. A že vnímáš ty další léta, které, řekněme, nějakou formou přijdou, jako vzrušující a zajímavé a že toho se bude hodně dít. Tak bych se jenom chtěl zeptat, jestli bys mohl třeba tak trošku jako odkrýt, jak ty to vnímáš v následujících letech, na co se třeba těšíš, do čeho ty budeš věnovat svoji vlastní pozornost a trošku nás jako inspirovat, víš? Jasně, já se těším na to, že vlastně to, o čem se dneska povídáme, že to bude víc a víc prostě vidět v té společnosti, to znamená, že bude víc vznikat těch alternativních lidí, jo, těch spolků, těch různých komunit a že prostě tady dojde, že to ještě nebude, jako bude to ještě stále průchod nějakou tou nocí, jo, ta noc prostě někdy může být dlouhá, náročná, vyčerpávající samozřejmě, ale prostě jednou ta noc vždycky skončí. A já bych chtěl říct tady divákům, že prostě já vidím, jako že opravdu ta noc skončí, že tam prostě znova začne ten nový den a že se to prostě bude vylepšovat, že to bude prostě dobrý, protože když si uvědomíme, tak víceméně my jsme jakoby nekoneční, my jsme jakoby věční, my jsme věční vlastně bytosti, my jsme věční bytosti, které mají tady nějakou úlohu, nějakou podobu a proto bychom se měli prostě nechat zahnat jakoby do kouta a je jasný, že máme prostě spoustu emocí, spoustu strachu, to je prostě, to jsme lidi. A zároveň si uvědomit, že jsme taky lidi a že to je prostě v pořádku, jo, prostě si pobrečet nebo prostě uvolnit ty emoce a tak dále, ale je dobrý zas si prostě neprogramovat úplně jakoby ty černý scénáře a já si prostě už dlouhodobě, já to vidím, že já jsem tady byl prostě nasazený agent jakoby toho prostě, řekněme toho lepšího zítřku, jo, kdy nejsem prostě ulítlej, já vidím samozřejmě, v jaký situaci se ta společnost nachází, ale zase vidím v tom potenciálu, že můžeme opravdu si vytvořit úžasnou realitu a v těch příštích letech se tato úžasná realita bude víc a víc prostě profilovat do toho, co vlastně vytváříme. A někdy bohužel ty věci, které jsou takhle postavené, se musí rozpadnout, musí se prostě zničit, ale
i v rámci, jak jsem dneska zmínil, i těch technologií, nebo i prostě toho růstu, tak prostě připravujeme s dalšími lidmi, s dalšími prostě uskupeními to, že vlastně se v tom prostě propojíme a budeme tvořit tu základnu, právě tu svobodnou platformu, která bude tím základním kamenem pro ty další vlastně roky. A to si myslím, že prostě přežije, protože jako věřím tomu, že tady máme ještě stále zhruba 2 dekády minimálně něco tvořit, jo, a teď to všechno vlastně vrcholí, kdy ta doba temná prostě má svoje samozřejmě největší slovo, ale taky prostě skončí ta doba temná a zase prostě budeme tvořit, takže já to vidím, když vydržíme prostě společně, když se společně budeme podporovat, když jeden upadne, druhý mu pomůže a budeme prostě v tomhle tom naladěný, tak já vidím, že přijdou obrovské věci a vidím třeba i, co my tvoříme, co děláme, tak jde to třeba kruče po kručku, ale vlastně se tvoří se úžasné věci. Já ti za to moc děkuju, protože dneska jsem tady seděl s člověkem mnoha aktivit a úžasně otevřeného srdce a snahy prostě pokračovat dál. Já ti za to moc děkuju a zároveň vlastně bych ji trošku chtěl připomenout divákům, aby se na tebe pořádně podívali a zjistili. Děkujeme za velmi inspirativní rozhovor a za velké množství informací a já jsem vlastně fakt děkuju, že jsou mezi náma lidé jako si ty. Opravdu děkuju a přeju hodně úspěchů. Díky Petře, taky děkuju za možnost tady dneska s vámi být. Děkuju za super podnětné otázky a těším se, že se třeba znova v budoucnosti opět takhle setkáme a taky se těším takhle na diváky. Můžete se podívat i na můj Facebook nebo na ty svobodné buňky, svobodne.buňky.cz a byste prostě se mohli připojit k něčemu, co je podle mě velice, velice přínosné pro tady tu dobu. Takže děkuju a budu se těšit zase příště na viděnou. Všichni se mějte krásně.